Ano, byli jsme tam vyslaní, byl jsem jeden ze tří členů, který řídili síly a prostředky na místě. Podobných tísňových volání, kdy vlastně lidi volají, že slyšeli střelbu a podobně, těch je mnoho. Přijíždíme, většinou se jedná o nějaké petardy a podobně. A jak říkáte správně, jedete na místo, nevěříte tomu. V podstatě uvěřili jsme tomu až v polovině třeba toho zákroku. Chodíte, běháte po těch ulicích. Ono je totiž strašně podobné těm výcvikům, který vedeme. Naše výcviky jsou vedený a přibližování k realitě, zraněný lidi, aby nám to nahráli, krev, vypadá to všechno reálně. A v podstatě, když jsme na tom místě, tak jste měl furt pocit, že cvičíte a že vyběhne někdo, někdo řekne stop, ale nikdo nevyběhne. No tak tím, že to člověk nezažil a asi nečeká, že to nikdy zažije během služby, tak ty prvotní věci byly za mě hrozný chaos. Pak lidi tomu neví, nevěří tomu, jak já, tak myslím, že i kolové to samo bude na místě. Poté, když na vlastní uši slyšíte, jak se opravdu střílí, že je eliminováno, že ten střelec je na střeše, tak opravdu i ti lidi, jak začali být k nám, ty evakuovaní, tak opravdu byli ve stresu. Báli se, věřím, snažili jsme se jí poskytnout ten největší komfort bezpečí. Takže pak tam se děly věci, které na to se člověk nedokáže připravit, aniž můžeme mít 10 výcviků denně, týdně, ale ta psychika těch lidí je opravdu jako vlivná a my se snažíme poskytnout ten největší komfort a to bezpečí. Během toho prohledávání jsme na nikoho nenarazili, ani jsme neslyšeli žádné výstřely, ale přišla informace, že vlastně pachatel výběh vede na střechu. Což vlastně v budově, který jste poprvé v životě, je poměrně složitá a velká budova, největší problém bylo najít vůbec vstup na tu půdu. Naštěstí se nám podařilo najít jednoho studenta, který nám označil jako vstup do dalšího pátého patra, kde my konkrétně jsme tam vlastně narazili na první zraněné osoby, plus jsme ještě další hlídky úkolovali a rozdělili se, aby jsme neprocházeli jedním koridorem, jsme se rozdělili a další kolegové naštěstí našli cestu na tu půdu a pak ve finále narazili na toho pachatele. Došlo k tomu, což se samozřejmě dělá správně a učí se to, že studenti, kteří v ostatních třídách, se uzamkli a zabarikádovali. Samozřejmě byli vyděšení, takže ani nereagovali na naše výzvy, takže muselo docházet k násilným vstupům do těch tříd, kde bylo mnoho tříd. My jsme tam museli, nevím, desítky vstupů do těch místností. Samozřejmě ty lidi v těch třídách, ty studenti, my nevíme, kdo to je. Samozřejmě ta ostražitost, obezřetnost, tam musí být furt na místě. My se museli vytvořit nějaké bezpečné cesty, kde se ty lidi vyváděli, předávali se dál kolegovi, který byl dole a ten už potom dále už je třídil a bylo dál o ty lidi postaráno. Druhý kolega, který byl na místě, ten dával právě dohromady ten odsun těch zraněných, protože my nemůžeme vzít záchranku nebo členy záchranných týmů, aby šli dovnitř, protože ten prostor pro nás není bezpečný, teda není pro ně bezpečný a my je tam prostě nemůžeme vpustit. Takže je to všechno na nás. Takže se provedlo prvotní ošetření, samozřejmě byly to všechno střelné zranění. A potom bylo potřeba ty osoby všechny vynést. Jo, jednalo se o páté patro budovy, všechno strašně daleko, policisté to museli všechny vynášet rukou. Bylo to strašně fyzicky náročné, do toho samozřejmě ta psychika a ty policisté prostě vydali za sebe úplně všechno. Jo, nakonec se podařilo všechny ty osoby vytáhat ven a předat ty záchranné službě. No, z mého pohledu jsme se do těch tří většinou dostávali pomocí různých vstupních prostředků, co kolegové měli. A opravdu tam probíhají různé hlasité výzvy jménem zákona policie, otevřete. Takže tady tím ti lidi jsou opravdu hlasitě upozorovaní, že jsme policie. Pokud nám neotevřou, musíme se tam nějakým způsobem dostat. A jde vidět, že opravdu ty studenti jsou nějakým způsobem během toho roku připravováni nějakým způsobem plánem, jak dělat, když je nějaký aktivní střelec v té škole. Takže opravdu šlo vidět, že ti studenti ví, co mají dělat, že nemají prostě nějakým způsobem, než spolupracovat, ale zavřít dveře, zabarikadovat a čekat, až je teda někdo, když to řeknu, vysvobodí z těch tříd, z těch místností.
Samozřejmě těším se domů za dětmi.